Centru zdravého domova Studia Táňa už marmeládu nezavařuju. Marmeláda z čerstvého ovoce si zachovává všechny živiny, vitamíny, minerální látky. Navíc místo cukru k zahuštění používáme Psyllium doktora Popova na vaření, tím pádem má také více vlákniny. Přisladit ji můžeme medem, čekankovým sirupem, nebo pro diabetiky doporučuji erytritol, případně použijte jiné slazení, na které jste zvyklí. Takto připravenou marmeládu můžeme použít na moučníky, na chleba nebo i do pohárů v kombinaci s chia semínky a domácím kefírem. Dozdobit můžeme tvarohem a ovocem. Vysoký podíl vlákniny, bílkovin a minimum cukru tvoří moučník pro zdravý životní styl. Doktor Popov, přítel vašeho zdraví.